Co to kurva? Hej Vito, vstávej! Bože můj! Marty, přestaň řvát, jo? Praskne mi z tebe hlava. Promiň, Joey. A přestaň mi kurva říkat Joey, jsem Joe. Vito, slez dolů! Pane bože. Co to sakra bylo? Ten chlap ječí jak skurvená požární siréna. To byl Marty. Pamatuješ se na toho mladýho smrada, co bydlel vedle mě? Musel jsem si vyzvednout nákladák, tak mě svéz. Co je s tím nákladákem? Dneska si vyděláme slušný prachy. Nasedni, vysvětlím ti to po cestě. Budeš řídit. Kam? Riverside. Tak jo, do Riverside. Táhni mi z očí! Studenti z Lost Heaven protestují proti válce v Korei. To byla noc, co? Jo, dalo by se říct. Co je, snad nejseš nasranej? Kde pak povzdívat zde? To bylo to první, co jsem chtěl udělat, jenom co bude. Ale no tak, v bordelu ses pobavil, ne? Jo, jo, to jo, a za to ti děkuju. Od té doby to za moc nestalo. Dobře, dobře. Hele, dneska to bude mnohem lepší, slibuju. No to sakra doufám. O co jde? Je to jednoduchý. Zajedem na pár míst a vyložíme cigára. Pak odvezem nákladák Edimu a dostanem podíl ze zisku. Pohodička. Hele, moment, vzpomínám si, že kvůli jedný takový pohodičce jsem skončil v lapách. Neboj se, tohle už jsem dělal. První zastávka Riverside. Když to říkáš? Věř mi, až dostaneš podíl, poděkuješ. Co teď? Teď se postaráme o naše zákazníky. Budou od nás nakupovat ve velkým. Pojď se mnou. Fajn, vylez nahoru a podávej mi zboží. Ahoj, karton červený. Podej mi karton červený, Chvito. Jo, to je ono. Tady máte, pane, nemáte za... Ještě, že jste tady. Nemám co kouzit. Vezmu si karton modrej. Jeden karton modrej. To je ono. Tady máte, pane, nemáte za... Seržo, jak se vede? Karton modrejch, jako vždycky? No, já myslím, že si vezmu bílý. Slyšel jsi to? Tak šup, karton bílej. Tak jo, jsem s tím. Díky, Joe. A teď odsaď vypadni, jo? Tak jo, zmizíme. Nasedej, Vito. Další zastávka bude v Millville. Dneska to jde moc dobře. Vyděláme pořádnej balík. Ten kluk Marty, ten taky maká pro Eddieho. Leda ve snu. Ještě mu není ani 18. Občas něco dělá pro mě, vozí mě sem a tam, nosí balíčky, takový věci. Ale už si myslí, že je gangster. Šumí moc na filmy. Pokud tě má jako svůj vzor, tak toho chudáčka čekají pěkný kluse. Jo, tak ty frajere. Mě připomíná tebe, když jsi byl tak starý jako on. Co jsem tě poznal, strávil jsem 2 roky kličkování mezi Němčorama v Evropě a 6 let v Lapách. Takový kluse. O co jde? Někdo ti ráno nachcel do kafe? Jako by si zapomněl na všechny ty dobrý časy. Jo, tak mi je někdy připomněl. Vidíš, co jsem ti říkal, jde to jako po másle. Fajn, tohle mi skoro vynahradilo včerejší noc. Skoro. No tak co může být lepší? Seš na čerstvém vzduchu, v dobrý společnosti a vyděláváš hromadu peněz. To není špatný na chlápka, co ho včera pustili z basy. No jo, dobře. Hele, pokud bude i dalších pár hodin tak jako prozatím, tak ti to všechno odpustím. Ne, ví to, jak ho znám. Tak jo, za chvíli jsme tam.
Co prodáváš, kámo? Nakupuješ nebo jen čumíš? Možná. Prodáváme cigára. $2 za karton, kilo za bednu. Nabídnu ti kšeft. Ty navalíš 10 kartonů a možná tě necháme i s tvým kámošem odjet. Hele, frajere, co kdybys zalez do té svý krabičky na kolečkách i se svýma kamarádičkama a já budu dělat, že jsem tě neviděl? Ne. Ty to nechápeš, ty tlustej zmrdé. Tohle je naše území a musíš zaplatit, když tady chceš něco dělat. Takže navál! Ty to asi nechápeš. Máš vůbec tušení, debile, s kým mluvíš? Máš poslední šanci. Seber se a vypadni a... Jo, já ti povím, s kým mluvím. S tlustým, zasraným italiánským buzerantem, který mi na mým území prodává kradený cigára a je na čase, abys zavřel krám, kreténe. Fajn, chlapi. Myslím, že jim prodáme trochu oč. Do prdele, Joey! Kurva! Jak se ti to líbí, špekou? Co na to mám říct? Tohle si o tom myslím. No tak, vlez do auta a jedem. Tak jo, dostaneme jednoho toho zmrda a dáme mu lekci. Šlápni na to, Lito, ujíždí ti. Mám pedál na podlaze, Joe, tohle rychlejc nepojede. Do prdele, co ty? No prdele, měli bychom to ohlásit tedy. Zastav u budky a zavolej mi. Běž do hajzlu. Eddie, to jsem já, Vito. Hele, máme problém. Převáželi jsme cigára a ti zatracení masňáci od někud vylezli a zapálili nám ten zasranej náchlaďák. Cože? To si kurva děláš, prdele? Hele, Eddie, poslouchej, nebyla to naše vina, jo? Zapálili nám ten zasraný nákladák dřív, než jsme si stačili někoho všimnout. Všechno prostě zhořelo. Jednoho jsme dostali, ale... Co je mi kurva potom? Přivezte mi moje prachy. Za ten nákladák jsem vyhodil na táci akcie zpátky. Naštěstí pro vás dva pitomce je tady u mě Derekův Steve. A právě jsme se bavili, co s těma mizerama uděláme. Postaráme se o ně. Steve na vás počká před hospodou Crazy Horse. Víš, kde to je? Tak jo, Crazy Horse. Vím, kde to je. Steve sebou bude mít pár chlapů. Ukažte jim, že se do nás nemají co srát. Ale žádný střílení, ať to vypadá jen jako bitka mezi gangama. Nechci si zítra ráno v novinách přečíst něco o masakru. Tak jo, Eddie, jasně, neboj se. Postaráme se. Fajn, máme se setkat se Stevem před hospodou Crazy Horse. Dobrá zpráva je, že nám s nima pomůže a ta špatná, že Eddie chce svý prachy. Dva zasraný táci. Dořiti, myslíš, že z těch hajzlů nějak vymáčneme dva táci? No já nevím, uvidíme, co má v plánu Steve. Je ti snad jasný, že to nedělá jenom z lásky k nám. Tak pojedeme. Jo, Eddie byl v telefonu kurevsky nasraný. Stejně jako jsem nasraný já teďka. I kdyby ty debilové neměli v kapse ani halíz, vykopu z nich sraček za dva zasraný tisíce. Dobře, jdu do toho. Ale jak to, že Steve dělá pro Eddie? Vždyť ten dělá pro Dereka a Derek patří Vinčimu. Jak to mám sakra vědět? Ale hele, ty taky občas něco děláš pro Dereka, ne? I když pracuješ pro Eddieho, všichni musíme dělat, co musíme, když chcem víc penězma. Nazdar, Steven. Hej. Nazdar, chlapi. Marty, co ty tady děláš? Hej, Joe. Do tohohle jdu s váma. Steve říkal, že se můžu přidat. Steve, není tohle? Někdy se to kluk musí naučit. Proč jsme tady, Steve? Všichni ti chlapi jeli ocelárně. Tady se většinou setkávají, takže začneme tady a pak půjdem do ocelárny a dokončíme to. Proč se snad být, že nám pomůžeš? Ti buzranti rozflákali auto mému bratránkovi. Okradli ho a vyrazili mu 3 zuby. Ti zasraný hajzlové dělají problémy v celém městě. Nedávno... Drž hubu, kluku. Já tady mluvím. Takže, jak se píše v Bibli, oko za oko, zub za zub. A začneme s touhle dírou. Takže co je v plánu? Nejdřív to tam vymlátíme.
A jak to uděláme? Tímhle. Do toho, chlapi. Hej, tak jdem, chlapi. Tak buď můžeš pomoct, nebo nám jít z cesty. Dáme těm zmrdům lekci. Co to kurva bylo? To je kurva nádhera! Marty, v kufru mám nějaký molotovy. Vytáhněte je a naházejte je dovnitř. S potěšením, Steve. Na co čekáš? Popadni flašku a mrskni ji tam. Není to tak těžký. To je naučí. Jo! Tak jo, pojedeme do oceláru. Nasedat, chlapi, počkáme na vás dva u hlavní brány. Tak tam. Jak jste se sem kurva dostali? Přijeli jsme autem, hajzle. Další. Pěkně. Jste mrtví buzeranti. Čou, pacha! Díky, kluku. Do prdele, oni mají bouchačky. Do nich! Píchni mi trochu! Tebe bych nechtěl dostat. Dobrý, co? Kurva, nevěříte! Obej! Kurva, když to neumíš, tak to seš pěkně v prdeli. Z toho dneva, obej! Cípne! Tak hurá na ně! Uvidíme se v pekle, debile! Bacha mi to! Copak, debile, bojíš se? Hele, blbče, nech mi taky nějaký. Kraj mi záda! Kulka je pro tebe!